Základy. Než se začneme zabývat výcvikem jako takovým, je nutné znát teorii. Aby pejsek chtěl pracovat s radostí, musíme ho nějakým způsobem motivovat, což je základ celého výcviku. Pejska motivujeme z velké části hračkami či pamlskem. Hračky. Vhodnými hračkami jsou hračky na provázku či jakékoliv hračky, o které se dá přetahovat. Také je možné použít pískací hračky, ale v tom případě je nutné, aby pes uměl aportovat. Pamlsky. Vhodné pamlsky jsou takové, které neškodí zažívání psa a především psovi chutnají. Vhodné pamlsky nakrájíme či nastříháme na malé kousky, úměrné psu, aby je lehce spolkl a nemusel je kousat. Vhodné pamlsky jsou sušené maso, sýr, vařené maso, v menším množství párek či jiné pamlsky, co jsou k dostání v obchodech. Trénink. Četnost tréninků především záleží na psovi, jak často se dokáže soustředit. Někteří psi mohou trénovat každý den i několikrát a někteří mohou pouze jednou týdně. Délka tréninku opět záleží na psovi, jak dlouho se dokáže soustředit. Především štěňata a psi začátečníci se soustředí jen krátkou dobu, tedy v těchto případech pracujeme třeba jen 5 minut 2x až 3x denně, 2x do týdne. Pravidla tréninku. Pes musí být vyvenčený, odpočinutý jak fyzicky, tak i psychicky, pokud možno hladový. Psovod by měl mít dobrou náladu a na cvičení se těšit. Jakmile na psovi začneme pozorovat únavu, dáme psovi ten nejjednodušší povel a moc ho pochválíme a skončíme. To samé uděláme, pokud pes jeví známky nevysvětlitelného neklidu či nervozity. Výcvikové metody. Pozitivní. Pozitivní výcviková metoda zná pouze odměnu a žádný trest. Klikr. Jako pomůcka při pozitivce se často používá klikr. Klikr pracuje na podmíněném reflexu, tedy kliknutí znamená bude pamlsek. Stejně jako kliknutí můžeme použít nějaké slovo, ale pozor! Slovo musíme vyslovovat stále stejně, proto je dobré si zvolit jednoslabičné slovo, jako je jo, čik, fajn a jiné podle toho, co vám půjde nejlépe do pusy. Naklikání. Abychom vytvořili podmíněný reflex, je nutná spousta opakování, to znamená, že klikneme a dáme pamlsek. Klikneme a dáme pamlsek a tak dále a tak dále. To, že je pes naklikaný, zjistíme ověřením tak, že když pes nedává pozor a my klikneme, pes si okamžitě přijde pro pamlsek. Pozor! Klikr nikdy nepoužíváme jako výzvu k přivolání. To znamená, že nepřivoláváme psa kliknutím. Je dobré, abyste se s klikrem nejdříve naučili pracovat vy sami, a to tak, že klikáte bez psa. Například při sledování televize. Kliknete vždy, když se objeví nějaký herec nebo když někdo řekne nějaké slovo, které se často opakuje. Práce s klikrem. Než začneme pracovat na nějakém cviku, udělejme si body, jak budeme postupovat. Ukážeme si to na cviku Nose Touch Targetu pomocí shapingu. Ze začátku stačí pouze letmý pohled na target. Tyto pohledy odměníme kliknutím či slovem a následně pamlskem. Tímto způsobem pokračujeme dál, jako když hrajeme hru Přihořívá hoří. Na videu bedřiška stále sedá a lehá, tedy nabízí různé aktivity, které ignoruji. Jakmile si pes k targetu čichne či se ho dotkne, snažíme se již označovat kliknutím pouze dotýkání. Pokud pes neví, přestane se soustředit, opět se vrátíme o krok zpět, tedy k pohledu. Ovšem, tam nezůstáváme dlouho a snažíme se psa motivovat k dotknutí. Když pes pochopí, že se má dotýkat, snažíme se opakováním této aktivity psa v tomto utvrdit. Nezůstávejte v tomto bodě příliš dlouho. Pes by se v této fázi výcviku mohl utvrdit natolik, že by jej potom bylo těžké motivovat k delšímu dotknutí. V utvrzování začněme pomalu přidávat povel pro target.
Pochopení povelu si ověříme tak, že psovi dáme jiný povel a následně dáme povel k targetu. Dalším způsobem, jak pracovat s klikrem, je luring. Přiřazování k noze luringem. Opět si uděláme body, podle kterých budeme postupovat. Nejdříve naučíme pejska následovat ruku, a to tak, že budeme s pamlskem pohybovat v různých směrech a necháme psa pamlsek následovat. Nezapomeňte ze začátku pejskovi pamlsek dávat častěji, aby nestratil zájem. Když pes pochopí, že následování ruky znamená pamlsek, začneme pejska přiřazovat. Psa máme před sebou u levé strany čelem k nám a pomalým pohybem dozadu od těla uděláme kruh, který bude končit u nohy tak, abychom pejska správně přiřadili k noze. Když psa dostaneme do správného místa, přidáme povel sedni a pejska posadíme tak, že ruku dáme o něco výš. Jakmile si pes sedne, klikneme a odměníme. Nějakou dobu pejska tímto způsobem přiřazujeme, aby si tento pohyb utvrdil. A opět, nezůstávejte u tohoto bodu příliš dlouho, aby se v této fázi pes nezasekl. Když pejsek při navádění bezchybně sleduje ruku, můžeme přistoupit k dalšímu kroku, a to odstranění pamlsku. Psa navádíme stejným způsobem, akorát bez pamlsku. Ze začátku můžeme naznačit, že si pamlsek bereme do ruky. Například strčíme ruku do kapsy bez uchopení pamlsku. Opět psa navedeme do základní pozice, klikneme a rychle psa odměníme z kapsy. Postupně kruh zmenšujeme, a to tak, že ruka nejde až tak dozadu, ale zůstává v pozici, kde pes zaujímá základní pozici. Když pes správně přiřazuje se zkráceným pohybem ruky, ruku zastavíme na místě správné polohy a jen otáčíme na místě ve směru kruhu. Když pes pochopí, s rukou přestaneme kroutit a následně ruku dáváme blíž k tělu nebo tam, kde ve výsledku ruku chceme mít. Donucovací metoda. Touto metodou se pracovalo dříve, zhruba před 20 lety. V dnešní sportovní kinologii tato metoda naprosto ustupuje a nepoužívá se. Polohy donucovací metodou. Pomůžeme si vodítkem a rukou a do dotyčné polohy psa prostě dostaneme fyzicky. Jakmile pes polohu zaujme, odměníme ho. Závěrem. Každý pes je jiný a každému vyhovuje jiný styl výcviku, a to platí i u psovodu. Proto je nutné brát toto video i všechny ostatní, které budou následovat, jen jako možnost, jak postupovat při výcviku. Nezapomínejte, že v jakékoliv části postupu výcviku se může naskytnout problém, který je nutno konzultovat s výcvikářem. Dobrou možností zpětné vazby je natočit se a podívat se na video z jiného úhlu. Tato videa můžete sdílet ve skupině Lidé s handicapem a jejich psí parťáci na Facebooku, nebo je můžete poslat na mail marta.p@psovodishandicapem.cz, kde je vložím na web Svazu psovodů s handicapem. Děkuji za pozornost.